Čau, já jsem Matys a mám tady pro vás další case opening ve hře CSGO, u kterého vás vítám. A já ohledně tohle case openingu jsem dával na Facebook vlastně status, ve kterém jsem chtěl, abyste hlasovali, jaký bedny mám otevřít. A pro mě docela překvapivě vyhráli Chromy dvojky. A na druhém místě byly Phoenixky, takže se odehřeme tyhle typy beden, přičemž těch Chrom dvojek mám 6, mám na ně teda 6 klíčů. A na ty Phoenixky jsem koupil 5 klíčů. Protože jsem ještě nějaký zůstatek na peněžence, takže tentokrát to nebude sudý číslo, bude těch kejsek totiž 11. A já to asi nebudu zdržovat, asi se na to vrhneme, co vy na to? Mně se to až nechce, já až o to nic moc jakože nečekám. Nic, začneme dělat Phoenixkama. Ale dneska to prostě musíme prolomit, tak jaká je pěkná, jaká se vám líbí. Nějakou ze prostředka si vezmeme, třeba tuhle. Tak pojď. Co to bude? Asimov, pojď. Tak, začínáme Mech 7. Nevadí, slabý začátek může být celý konec. Skvěle, continue. Tak, super, to by byla první, tyjo. Jak bych si tam mohl nastavit jenom ty Phoenixky, tyjo. A nevím, nevadí, budu tak vždycky překlikávat, ačkoliv to je docela divný. Tak, zkusíme z konce jednu. Tak, co povím, přinese žolka ušatá. Negev. Negev, bohužel, kdyby to byl vlastně statrek, jo, ačkoliv by to byl bullshit, tak aspoň by byl statrekový bullshit. Nic, ještě tři klíče a zkusíme z kraje, zkusíme první z začátku. No, co po té za AKčko, redline, jo, redline AKčko tady mohlo padnout, jo, no to je pech, to by bylo hned veselý, že by padlo redline AKčko. Nic, a nemůže být všechno. Tak pojď. Ty vyjdeš, kámo. Asimov, Avo, nebo nože. Negev, shit. Já prostě na ty beny docela pech, tyjo, bych řekl, až tyjo. No nic, jako povedeme teď. Poslední Phoenixka, tyjo, zkusíme z druhé strany. Úplně poslední case, co mám. Tak pojď. Aspoň fialovou, tyjo, tam jsou samý modrý, tyjo, normálně, UMPčko, no. Samý modrý, no nevadí, snad nám na všechny přesou víc štěstí, na tu Phoenixku už nemám žádný klíč, takže nám zbývá ještě 6 beden otevřít. A to jsou Chromy dvojky, tak tady nemáme moc na výběr, takže takhle to budu otevírat už normálně, no tak pojď, Hyper Beast, tady něco takovýho, tyjo. Nic, tyjo, dígla blbýho. Jinak tady máte samozřejmě ukázané ty zbraně dole, které mi můžou padnout, takže já se budu znám představovat, abych tady byl jako kolovrátek. Tak. 5 beden zbývá, pojď. Ne, aspoň toho Defendra, ty, aspoň něco fialového. Teď mi padají samý modrý, ty, opravdu, tady aspoň statrek, no, negev, ale to je teda mi tak trochu k ničemu, ty. Aspoň jednu věc, ať to stojí, ty, pome, pojď. Zase ten Defender blbej. No, tady mi ujede 5-7, skvělé, no, AK Elite Build, aspoň něco, no, aspoň AKčko, když už nic. Ale teda žádný šláger, opět modrá věc, ty, vypadá docela pěkně, mají docela přijatelným stavu. Tři věny zbývají. Blížíme se ke konci, no. Tak co? Brokovnice, skvěle. Upilovaná brokovnice. No, nevypadá to úplně pozitivně se všem case openingem, tyjo. Dvě bedny, ale zlomit se to může kdykoliv. A ještě může být klidně dva knifey. Což bude třeba tohle. No, aspoň to vypadlo, pojď na defendra, prosím, jo. Aspoň defender, jo. Mám, tyjo, pěkný, vypadá pěkně. To můj možná je factory new, protože nám nevidím také vodu a žádný chyby, tyjo, wow, konečně mi něco padlo, tyjo, jak říkám, zlomit se to může kdykoliv, a to je krásně na tom case openingu. Tyjo, tak ten budu používat už jenom z principu, ne, že by byl nějaký zrovna nádherný, ale z principu si ho tam nahodím. A poslední case, pojď knife, pojď. Pak se na to defendera ještě mrkneme, ale zajímá, co mi dropne, a bude to elite build, škoda toho, ale ten Defender je pro mě zadosti učinění, jsem rád, že mi dropnul, jo, protože bez něj by byl opravdu celý zoufalý z toho. A shit, pardon, tady se omlouvám. Mrkneme se na něj, protože by mě zajímalo, jak je to poškození. All weapons, Defender, well worn. Tak nic, mrkneme se na fišáka. Ale opravdu žádnou vadu takhle na něm jakože nevidím, já teda nevím, jak má vypadat úplně v ideálním stavu, ale takhle od voka mi přijde docela v pohodě. Škoda toho, well worn, no. Žádný šláger, co padám tam padlo ještě, tyjo, něco fialovýho, ne, nebo se pletu. To AKčko mě zajímalo, ten Elite Build, Field Tested a Battle Scared, to jsou ty dvě, co nám dropli dneska.
No nic, bohužel úplně se nepoštěstil a Defender dobrý, já jsem za něj pořád rád, mohl to být i horší. Já vám teda děkuji za dnešního case openingu, věřím, že vás bavil, pokud ano, určitě dejte like, comment, odběr nebo sdílejte, já budu moc rád a věřím, že u dalšího videa z hry CSGO, případně let's play z jiný hry se opět uvidíme. Já vám přeji zbytek dne a mějte se fajn, čau čau.